Pojď, zavazíš mi. Jak si oddechnul, René. Přijede se naznačený. Než je to zničíš. Nechci to vědět. Pa! Pa. Zítra se vrátím. Jany, běž dál. Ne mi jdou. Kurňa, vy jste jak hroši dva. Zepředu to natačím, jasně. On mě přejede. Ne, musíš zepředu, jak odjíždí, běž. Počkej, já dělám to záznam. Jany. Ještě do dupy. Ty vole, to musí být zážitek. Pro mě by to bylo, já bych jela 50 celou cestu.